vrátilo, tak dneska jsme špatně začali. Bylo vidět, že na nás dolehla trošku tíha okamžiku a domácí využili na 4 našich nepřesností na začátku zápasu, ale jak ubíhal čas, tak jsme se zlepšovali, vytvářeli šance a nakonec si myslím, že jsme zaslouženě dali gól. Bylo vidět celou druhou půli, jsme se snažili o ten náš gól, měli jsme tam nějaký šance, ten gól potom přišel a samozřejmě domácí nasadili všechny útočníky dopředu, kopali to jednoduše dlouhý, snažili se odražený míče a pak myslím, že všichni zaslouží pochvalu za to, jak se s tím vypořádali. Máme 6 bodů, máme jich nejvíc ze všech a zasloužili jsme si to a viděli jste, první zápasy Euro nerozhodují, jak jsem říkal od začátku. Rusáci ho vyhráli, jedou domů. Jak je vám na těle a na duši teď v tuto chvíli? Ta teď je momentálně takový pocit uspokojení, protože jsme věděli po tom prvním zápase s Ruskem, že jsme to skonili a že prostě ten zápas jsme zvládli, jak jsme chtěli a chtěli jsme se zvednout a to se povedlo a jsme za to strašně rádi. Ten dnešní zápas byl soubojem 2 rozdílných poločasů. Proč nás Poláci dostali v tom prvním dějství pod takový tlak? Nešlo s tím dělat něco? Tak my jsme samozřejmě do toho zápasu šli s tím, že nemusíme vyhrát, že pokud Rusko nevyhraje, že nám stačí remíza, ale vlastně v poločase jsme se dozvěděli, že Rusko prohrává, tak jsme do toho ještě trošičku šlápli a myslím si, že celý druhý poločas jsme byli jasně lepší a můžeme poděkovat vlastně Kácovi, že to v poslední minutě vyhlavičkovalo z brány, že Poláci nevyrovnali. Zavzpomínejte na tu svoji gólovou situaci. Milan Baroš vám postrčil míč, ale vy jste nezazmatkoval a byl jste jako vždy správně drzí. No tak já jsem hlavně využil toho, že obránce byl rozeběhlý do strany, tak jsem trošku počítal s tím, že se mu asi těžko bude brzdit a zkusil jsem si to seknout do prostředka a vystřelil jsem hned z první a zaplať pánbůh, už to tam spadlo. Už přemýšlíte nad tím, co bude dál, nebo v tuto chvíli jenom vstřebáváte ten slastný pocit postupu? Ne, jak jsem říkal, teď vstřebávám a budu potřebovat trošku času, abych se z toho trošku ještě zpamatoval a pak možná o tom promluvím. Vzpomněl jste si někdy na to během utkání nebo tady na turnaji, že tady v Polsku hrají skvěle bývalí či současní hráči Viktorie Plzeň, že těží z toho, co pozbírali v lize mistrů? Tak samozřejmě už jsem to zmiňoval několikrát, že kluci mají obrovskou fazonu a jsou právě tady a předvádí to i na hřišti, takže můžu jenom souhlasit. Díky za váš čas, ještě jednou velká gratulace a tady dojde ke změně, protože to, že jste se tak rapidně změnili a váš výkon po přestávce, vy jste tam jezdil po levé straně neuvěřitelným způsobem. Tak je pravda, že prvních 15 minut jsem si asi 3krát pomohl faulem. Zvykal jsem si na Rychlého Blaščikovského. Pak jsem si tak nějak okoukal, jak hraje a snažil jsem se s ním zachytávat dřív a myslím si, že druhou půli už se k ničemu nedostal, tak jsem rád, že jsem ten výkon do druhé půle zlepšil. Máte pravdu, že Poláci měli být hlavně nebezpeční po vaší, tedy pravé straně, takže bylo to nakonec tak složité, jak jste čekal? Tak první půle byla hodně náročná, jak říkám, než jsem si na to zvyk a druhou půli, nebo už na konci první půle, těch prvních 20 minut nebylo ideální a od té doby si myslím, že jsme byli vyrovnaný a druhou půli bych řekl, že jsme byli lepší. Vy vůbec netrpíte žádnou nervozitou, váš výkon hlavně po přestávce byl neuvěřitelně sebevědomý, kde se to ve vás bere? Tak asi mi takhle vychoval trenér Vrba, takže myslím si, že patří jemu největší dík, že ze mě udělal fotbalistu konečně. Co říkáte na to, že postupujeme z prvního místa? Tak jsem rád, že jdou Rusáci domů. Byli až přehnaně sebevědomí a doplatili na to a klobouk dolů před Řekama, že to zvládli, ale nám to samozřejmě stížili, protože kdyby Řekové nevyhráli, tak nám stačila remíza, ale my jsme už v poločase věděli, že Řekové vedou a možná i proto jsme druhou půli chtěli na ně vlítnout a to se podařilo.